Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Simíku. Dneska nejdřív vám tady asi přehraju vlastně stavění baráku. Stavila jsem barák, vlastně jak jsme si říkali v minulém dílu a vlastně, teďka jsem řekla hodněkrát vlastně, to je jedno. Postavila jsem jenom hrubou stavbu stavby, vymalovala, dala podlahu a tak, trošku zahradu a jinak. To bude asi vše, protože se koukneme na tohle a pak se půjdeme spolu podívat normálně a budeme stavět spolu. No, tady jste asi viděli, jak jsem asi stavěla barák, bylo to takový hodně nadlouho a jo, ještě tady mám stan, protože předtím jsem tady dělala vlastně nic, jenom jsem si tady dala stan, záchod a výhřivku, abych na ní nezapomněla, že vlastně nějaká je. A ten stan nám pak dopryč, jo. Ale jinak, máme tady barák, určitě napište do komentářů, jak se vám to zatím líbí. Je to takový... mně se to líbí. Jinak, co jsem chtěla tady udělat, vlastně tady víte, že tady mám místnost na koupelnu a samozřejmě i nahoře mám na koupelnu. Je, já tady nedala dveře. Nevadí, to tam pak dáme. A tady mám místo, abyste se nedivili, protože tady vlastně mám tuhle tu zíďku, která vypadá jako zíďka, fakt. Tak tady mám místo jakoby na kuchyň, protože když jsem sestavila u sebe baráček a ukazovala ho Vendovi, tak se mu tam nelíbila vlastně kuchyň, která byla uprostřed baráku a nebyla něčím ohraničená, tak jsem si tam teďka dala tu zíďku. Abyste měli vysvětlení vlastně, proč to tam je. Je, já chci stavět. Dobrý, už jsem si tam dala. No, asi začneme první koupelnou. Mám takový mrňavý, vím o tom, ale třeba do budoucna bych to klidně i zvětšila. A třeba dala pryč ten balkon, jo. Tohle balkon, když tak. Jo. Chápeme se. A když tak bych to asi zvětšila. Asi uvidím podle toho třeba, jako by se měli velkou rodinu nebo tak. Mám v plánu vlastně, jestli jste se tady všimli těch tří místností, tak mám v plánu sem dát komorníka, který vlastně s náma bude žít a uklízet mi a vařit mi a tak. Zkoušela jsem to zatím mít jednou ho mít. A právě potřebujete mít místnost, která bude jenom jeho. Takže jdeme nejdřív na tu spodní koupelnu a pak se vrhneme na tu horní. Kde si dám nišať, vidím na to. A asi bych to udělala do něčeho, ne že atypického, ale jednoduché. Hlavně musím zaplnit všechno místo, aby si někdo z vás opět nestěžoval, že tam vůbec se nezaplňují všechny místa. Teďka už si to fakt jakože poctivě hlídám a... dám prostě všude všechno. Jo, dostačující vysvětlení. Zkusím prostě zaplnit úplně každý místo, nebo většinu místnosti. A já budu potřebovat pak, jo, ještě jsem umyvadlo. A samozřejmě jsem dám koberečky. Začala jsem používat koberečky, nechápu proč, ale začala jsem používat koberečky. A vím, na co jsem zapomněla. Na místnost, kde budu mít pračku. Na tu jsem zapomněla. Tak bychom tady mohli udělat takhle zíčku tady. Ohraničit a tady by mohla být pračka. Ale na to nesmím zapomenout. Já sem dám asi umyvadlo nějaké ne. Mně se strašně začaly líbit tyhle ty umyvadla. Nevím proč, ale strašně moc se mi začaly líbit. Vám se určitě taky líbí. Taková mrňavoučká koupelna, ale to vůbec nevadí. Škoda, že to tady nemůžu takhle prodloužit ještě jakoby pod těma schodama a využít to místo pod těma schodama, no nevadí. A vanu dávám sem, sice ji nepoužívám, ale až bychom měli děti, tak tu vanu potřebujeme. Takže jedna v celém baráku úplně stačí. A dám sem nějaký kubereček.
Absolutně teďka nevím, jaký většinou používám, jo. A myslím, že tyhle ty jsem tam dávala. Ne, on je tady i malinký takovýhle nějaký prťavoučkej. Ne, tohle jsem dávala pod záchod. To je strašně roztomilé. A dáme tam třeba tenhle ten a dáme to do šedivý. A to není furt takový vyblitý, že obílý. Jak to dáme třeba černou. A pak dáme kobereček ještě sem pod to umyvadlo. To už je zase moc, jako moc barev. No, necháme to takhle. A musím si hlavně, že jo, dát. Já to už jsem nechtěla. Tohle to chci. Samozřejmě, si sem dáme. Toaleťák, který je až moc nahoře, takže každý, když půjde na záchod, tak se tam prostě vyskočí. A samozřejmě sem dám i umyvadlo, ručník. Doha, já tady mám všude, jo, už jsem se lekla, že to tam nepůjde, jak všude mám daný ty okna. Já si myslím, i když tohle bychom mohli dát trošku níž. A tohle nechat nahoře. A nějakou skříň, to sem dávat nebudem. Tak abych to nechala nahoře, i když možná nahoře to pak zvětším. No to je jedno. Jsem hodně taková náročná, že? Hlavně smím zapomenout na světlo, světlo, to je celkem důležité. A dáme sem třeba tohle světlo, že jo, když stejně sem nebudu chodit, nebo takhle. Neuvidím ho, ale bude tam světlo, to je důležitý. Vrhnem se rovnou sem na tu kuchyň, chtěla jsem říct opět koupelna. A sem bych možná dala. Tyhle ty používáme furt, že jo, takže já bych sem možná dala tuhletu. A dáme to do hnědý, do tmavý, ne, ta červená se mi líbí, taková úplně jiná. Chápeme se, že jo. Já vím, jsem moc náročná. Klasicky, jo, sem dám jinou. Tam si musíme upravit, že chceme tohle. Bude to takové nadlouho, takže asi tady nejdřív tu kuchyni střihnu. A vy už ji budete mít asi dodělanou. Budu tak hodná, co? Dobře, kuchyň bude vypadat asi takhle. Taková jednoduchá, mám tady samozřejmě i kytičky. A ještě bychom se možná, teďka mě napadlo, že vlastně, když jsme teda v kuchyni, tak by to možná, ale tady taky stán. Že by to možná mohlo vypadat trošku jako v kuchyni, ale nevidím, kde je tady drťák na koření. Jasný, to potřebuji jenom takhle, tak to nic, necháme to takhle, myslím si, že je to taky fajn, takový jednoduchý. Vrhnem se na jídelák, ten bych udělal asi někde tady, pak tady by byl obývák tady. Ale to máme hezky při sobě, stůl tam samozřejmě dám nějaký veliký, dáme to asi do černa, abych viděla. Večerní od kamnickou kuchyně, ten je ústej. To už je moc velký, tohle by možná šlo. Tohle by možná šlo, že? Já nevím proč, ale nějak jsem se naučila dělat jenom takhle ty stoly na stranu. Je to takový jakoby nepřirozený, když se tak vezme. A ne, tentokrát to dám rovně, ať to nemám furt stejný. A židle by se mohly dát takhle, jedna jde sem, sem a sem. A doprostřed tak něco dáme, až jo, ať to nemají takové suchopádní, že tam nic není. Ale ještě něco, co je trošku normálního, aby jsme tam mohli dát. Kunvica, starožitné, ne, to se mi nelíbí. Aha, no tak tam dám asi nějaký... Možná vidím to tak, že to vidím na kytku. Taková klasika. Nějaká roztomilá? Ne. Aha, to je moc veliký. OK. To je taky moc veliký. Tulipány, no krása. O, i rovně jsem to dala. Jo, takhle by to asi stačilo, si myslím. Že nic víc asi nepotřebujem, stejně tam moc trávit čas nebudem. Teda jenom se najím a jdu, že jo. Na, co se týče pohovek, tak to vidím buď na tuhle, nebo na, ne asi na tuhle, tam mi přijde taková hezčí. Hezčí, stopro. Hezčí určitě stopro. Možná bychom tady mohli zkombinovat černou a červenou. Vidím to na to. Černá, červená. Je to rovně, jo, je to rovně krása, telku dáme velkou, z druhé strany, prosím. A máme to stejně? Není to stejně.
Teď už to je stejně, jo. A stolek samozřejmě sem dáme. Ne, ten se mi nelíbí. Ten se mi nelíbí. Ježiš, to je ještě horší. Jako fitnessačku? Ne, to je taky hnus. Nejsou tady hezký stolky? To je taky ošklivý. Ok, vidím to na tohle ten. Ten asi vypadá nejlíp. Fakt všechny tam vypadají ošklivě. A samozřejmě zase opět kytku. Teďka se už snažím dávat všude samý kytky, všimli jste si? Takový je teda obří. Ale vypadá to nějak aspoň. A samozřejmě teďka furt říkám samozřejmě. Bože, že já se neodnaučím, ježiš, to je nějaký mrdivý, ty slova používat. Jeden, jo, sem bychom mohli dát jeden černým naprostřed a druhý bychom dali sem přímo naprostřed. To se mi moc nelíbí. Bude to bez toho. A nebo dáme... Lepší. Lepší. Takový jednoduchý to mám, že jo? Takový i prázdný se musíme něco dát. Třeba... hele. Krop. No, my sem dáme už nějaký takovýhle krop, ale do tmavý nebo do světlý. Jo, tohle by možná šlo. Škoda, že to nejde dát jakože takhle na stranu ještě. Aby se mi líbilo jako asi nejvíc. Já si tam možná dodělám tu stěnu. Dodělám si tam tu stěnu. Dáme tam ten krb. A já tam pak... Prej ne. Tak ten krb hold musíme dát jako. A tam bychom mohli dát... Ne, sedačku, ale tohle to přesně krása a sem bychom mohli dát nějaký na kukačku. I když ne, my jsme sem mohli dát, vím, co sem dáme, ne tohle. My sem dáme knihovnu, dáme si tady velkou knihovnu a dám sem takový ty monstrózní tuhletu. Dáme sem dvě knihovny vedle sebe. Ještě ji takhle pošoupneme. O, mnohem líp to vypadá takový už, že tam něco je. A vím, co jsem ještě zapomněla. Možná asi takový ty detaily sem pak doplním sama. Sem třeba něco doděláme nebo něco takového. Vrhneme se nahoru, ale nejdřív musíme dodělat ty dveře. Já sem dám tyhle ty takový ty klasický, co používám na záchod samozřejmě. A dáme je rovnou takhle do místností. Tady to možná pak teda upravím kvůli té koupelně, nebo kvůli té zavolal si nemůžu vzpomenout. Kde je pračka a tak. No, prostě kde bude prostě místo na pračku. Nemůžu si vzpomenout, nevadí. Tady dáme jenom sprcháč, samozřejmě umyvadlo. Možná to vyměním. To bude vypadat líp. A sprcháč. Ten jsem už říkala, to nevadí. Teďka jsem chvilku hrála teda sama, protože jsem se tady strašně dohadovala, co tam vlastně dám a co ne. A vlastně ve výsledku to vypadá takhle její ložnice. Co vy na to? Já si myslím, že plný to je. Si myslím. Víc toho bych už tam nedávala. A asi bych to takhle nechala, to jo. Tohleto koupelnu mám takovouhle. Mám tady skřínku, jo. A viděla bych to na to, že se musím ještě dodat taky dveře, na to jsem zapomněla taky. Tak trochu jsem zapomínám asi na dveře, no. Stává se, ale tady bych možná dala tyhle ty. Ty by šly. Sice možná teda ty dám sem a tohle ji nechám. Já bych to viděla asi takhle na tom pokoji. Teďka to zapnu a nevím teda, co mi všechno chybí. Doufám, že nic, ale rovnou bychom si mohli dát, že jo, hezky snídaní a hlavně jí seženem tu práci, co jsme chtěli. Koukala jsem na ty komentáře a většinou tam bylo to vlastně za těch nejvíc peněz, jinak se tam i objevily jiný, že by byly třeba zajímavý, ale tohle to by možná šlo a rovnou si zruším tuhle tu službu
A dám si toho komorníka, vlastně pro něj musím si taky udělat. Musím udělat pokoj. Takže aspoň uvidíte vlastně, jak to funguje. Jenom dám najmout službu a jemu tam dám asi zatím jenom postel, skříň, něco. V tom větším pokoji. A dáme si tady... Jo, majordomus se to jmenuje. Tentokrát. Že rovnou mu zařídím pokoj. Udělám ho tady. To bude rychlovka. Dáme mu tam nějakou postel. Drahou, levnou. Já si myslím tak nějakou obyčejnou. No, tahle by mu mohla stačit, že jo. Nevím, jestli to je ženská nebo chlap, ale taky mu to uděláme něco do stylu, aby to nebylo prázdný. Jo, ten se mi nelíbí. Fuj, to je ošklivý. Ha. Tahle by možná... Ne, to je hnusná barva. Fuj. Jo, tahle k tomu sedí. Aby celkem sedělo i na toho majordoma. A ještě musím dát nějakou šatnu. Tohle by mu mohlo stačit, nebo jí, nevím, kdo to bude. Nějakou kytímitízmu sem taky dáme. Že ať si nestěžuje, že vlastně se o něj nestarám. Ježiš, to už je moc veliký. Něco menšího by tam, je to zase moc mrňavý. No to je taky mrňavý. No, tak mu dáme tohle a ještě něco. Nějaký stolek, knihovna, něco. Jo, jí se musíme dát, že jo. Čarodějka nemá nic, ty jo. Nakouzlení. To dáme sem, pak bychom mohli, jsem úplně zapomněla, že vlastně tady není klasický dalekohled, tohle, tady ta observatoř. Jsem tady udělala hezký místo na tu... tak to někde uděláme jinde, že jo. A dáme sem ještě... až to najdu. A nevidím to. A jsem slepá. A, už to vidím. Tak tohle dáme sem. Když bude pršet, tak trochu zmokne, no. Právě pro vás má skvělého kandidáta na pozici. No dobře, jsem zvědavá. A jde mi vlastně sehnat ještě tu práci. Najít se práci. A dáme jí teda tu poslední, nebo tu největší s těma penězma. Teďka si nejsem jistá, která to byla. 305, 257, 101, ok, tak jdem teda na počítačovýho inženýra. Tohle, no jasný, přijmout úkol, já budu dělat nějaký úkoly. Ha, máme ženskou, tak ji rovnou přidělíme. Pokoj, zamknout. Přidělím jí postel, pardon. Přidělit postel pro majordoma. A rovnou, cože musíme dělat? Dosáhnout 8. úrovni dovednosti robotika. Do vlastně programování. Dobře. Robotika, tak to potřebujeme ještě ten přístroj vlastně na ty roboty. Aby jsme mohli vyrábět roboty. Aby se mohli dát čeho sem hezky takhle ven. A možná si sem ten počítač dám i sem dolů. A nemusím chodit furt nahoru, to se mi moc nechce. Tak sem rychle dáme tohle a počítač. Třeba tohle. Dobře, tak dáme asi nejdřív programování, to bude asi rychlejší možná. Procvičovat programování. Jo, to už máme, ono se nám to krát neudělalo. OK, tak teda prohlásit se spojit, testovat extra komponenty. Oh, testovat komponenty. Hele, mamka. Ahoj, mami. Koupat si fotbalový míč a pozvat dovnitř. Tohle pak uděláš. Mamku jsme už dlouho neviděli a možná by ses mohla i převlíknout. No, pak. No, já si myslím, že tady to asi ukončíme, lidi. Myslím si, že máme krásný barák, zajímavý. A tady ten hořešek možná ještě upravím, uvidím. A my se uvidíme u dalšího dílu za týden, takže se mějte krásně a čus.